Naposledy svému synovi, protože měl doma nějaký problém, tak mi nechal zprávu, ať mu nutně zavolám. Podle mě tak jako kecám s hercem a snažím se je rozesmát a pak toho lituju. Určitě to byl Michael Jackson. Nikdy nikoho, já jsem nenahraditelná. To bude něco v hudbě, bude to nějaký prostoklad pravděpodobně.